Čaute lidi! A ty dočky, no. Já jsem Dogi.cz a dneska jsou tady dva speciální hosti, Rychy a Ládík. Žádný Rychy. Lidi, mám na kanálu, říkám si vždycky Rychy, ale s tím skončím, že budu říkat Ryči. Ryči! Tak co Ale ten patří do Freemu. Takže co? Ale jo, tak Rychy radši. To je vlastně pravda. Kde? Takže teďka budeme natáčet parkourový video. Jo, jakže se jmenuješ Dogi? Můžu říct tvoje jméno? Jo. Tak jo, Dane. Já ti budu říkat Dane, protože to Dogi, nebo, jo, já ti budu říkat Dogi. Jo. Vůbec vás natáčím, ale to je jedno. Haha. Co dáme? Kamo, jak se jmenuje tady písnička, to je úplně pecková. Tak zatím poslouchej a zatím si to takhle uváděj. Mluv něco, já ti budu natáčet. Jdeme tam na parkoviště, je to blízko mýho domu. Je to parkourový video Já jsem challenge horse. Hej, já se si to nejzabalím. Já jsem se to zabalil. Pojď, Láďo. Oh, Teď já to zkusím. Pojď takhle sem ze zdola. já. Jako tady buď. Dobré. A to máš. Teď se tě asi nenatočila, nevadí. Hej, tak teďka jdeme na to parkoviště, na ten spot, jak jsme chtěli, ne? Hej, bude nějaký crash dneska? Bude sranda. Možná jo, jak jsem se učil toho konga, tak možná bude. Ale Danku, tak to střihni a my se ozveme, až tam budeme. Čau, ty lidi, my vlastně pozdravím. Rozhodl jsem se jet na to vylezu. Hej, bracho, co? Dobře, To je všechno. Lidi, rozhodl jsem se, že tady to skočím. To musím, pohoď mi telefon. Co? Ale ne, dobrý. Ty vole, Láďu málem zajelo auto. Ne, ale to bylo dobrý. Jaj. A dobrý. Jak? A dobrý, brácho. O, a dobrý. Hej, jsou ti vidět trenky. No, bolej. Dobře. Hej, my jsme se nehli vlastně ani, pojďte, dělejte už. Tady to nebudeme ani říkat, že tady to je parkour, to je vlog. Pak se ozveme. Pozdravte zatím. Čus. Čau. Lidi, uděláme si kratší cestu. Vylezem to. Podrž telefon. To nejde, to klouže. To je hrozný. O, pojď. Klouže. O, vidíte? Rychy je úplně master. Rychy. Dobré, stejně Rychy. Rychy. O, cože? Dobře ty. Podej mi to. Kámo, abych to nepustil, čekej. Teď ještě Dobrý, mám to? nedám, já se nevylezu. Ještě klouže. A mám. Ale nemám. Au, ale Hej, tak pojďte tam tudy. okay. Subáci. Tak tady, že jo. Hej, kluci. Hej, lidi, tak my už jsme tady, hele. Skoro. Si to udělal. Jak jsem to dělal? Asi si říkáte, že nemusím zase snapback, co? Jste byl línej si to vzít na natáčení. Ty vole! Ty jsi debile, co děláš? Pojď, jdete. Jenom tam tolik klíčí. Jaj. Vyskočíme na autobus. Hej, čekejte. Hej, já budu Spiderman, vylezu to takhle na tajto.
A já jsem Spidey, no. Tady mám toto. To je Spiderman. Spiderman. Hej, má to jump. Jak chceš tam ale hodíš držku. Ty hodíš trošku smány. Hej bracho, to nedáš. Ne, hele, já to zkusím takhle. Rychy, 3, 2, 1, skáču. Rychy se chce zabít. Dal jsem to jak pán. Dělej. Tak pojďte, dělejte už, hej. Tak jsme tady. Jsme tu. Tady budeme dělat co? Pojďte, dělejte. Hej! Ten telefon spadl, hej. Tak, počkej. Co zkus, skočím jako první. Jak vydáme host první? Tady takhle, jo, hele. Hej, takhle tady jsou dobrý jumpy. Hej kluci, preco. Jo, ještě. Takže tady ten první, jo, okej. Tak dělej, čekej, Láďo. Čekej. Uvidíme se za chvíli lidi. Tak Láďo, pojď na to, čekej, to narovnáme. Teď já ne. No ty? Čekej. Já, teď já. Napřed, já jsem největší noob, já to vždycky neustánu. Jsi tam? Čekej, trochu to tam dej. Bacha, dej tě vidět. Dej tam jednu ruku, tady to dej pryč. No, takhle třeba. Snad tam byl vidět Rychy? Tak pojď. Doufáme, že jo? Hej, brácho, to je povolený. Já, Hej, kamo, co to je? Hej, to je povolený tady. to utáhni. Tady. Dobrý. A mimochodem, Láďa je můj nejlepší kámoš. A Dan je druhý. Ta třetí. Tady je můj nejlepší kámoš, pojď sem. My jsme nejlepší kámoši, borci. Podáme. Tak čekej, můžeme něco zkusit. Jo? Tak natáčejte, Kdo že tady zadává? zezora. Kdo zadává? Já. Jo, takže tohle. No tak ale natáčejte. Jsi tam vidět? Tak ještě jednou, ne? Za pokusy, čekej. No tak já udělám něco jiného na to. Počkej, já jdu Já to udělám takhle. Dobrý, no. zkusím do toho presa. Ne, do preca, ne? No dobrý, tak dělej. Do preca ne, Dane, jak jsem to ukazoval předtím. Mí bílý boty, ti to ukážu. Tak dělej. Ne, mám hačko. Takhle, koukej, hele. Hej, bracho, mám hačko. Ne, neuděláš to dvakrát. Ještě jednou. Tady to uděláš. A to už nedám, já to Tady mám. to, koukej, uděláš tohle, hele. Natáčej mě. Uděláš tohle. Jo, tohle. Ježiš. Dan je totiž trochu těžší než my. Tak se Láďo, natoč mě. Koukej, jak já jsem první němu hubený. Pojď sem dolů. Koukej, jak já jsem úplně tyčka proti němu. Čekaj, no tak, koukej, takhle, takhle. Koukejte, jak jsem úplně tyčka. On za to nemůže. Počkej, dám taky jeden trik. Okej. Počkej, ty dám já na to na mě. Pojď, já bych přesáčel. Teďka. Dobrý? Hej, slyšíte? Hej, Dane, když tam zapojím tohle, tak co to udělá? To já slyší nějaký písničky. Já nevím, ne, to ne. A čemu to je? Kamo, to ne. Co jdem natáčet? Však natáčíme. Jo. Já jsem jo, to Hej, je. tak zadávám. Tak jo, OK, zadám. Jo, tak tohle. Čekej, Natáčej. Tam dá můžu nějaký pustit musik. nějakou hudbu. Tohle, lidičky. Kat? No, můžu. Jsem tam vidět? Jsem tam vidět? Seš?
Jo, zabalit, tak dělej. A pak ještě něco, ale ještě děláš. Jo. Dobrý, parkour. Teď já. A pak ještě tohle. Hoďka se bude natáčet. Dobrý. Dobrý. Gej. Zvedni mě, ne? Tak počkej, co jsi udělal? Nic, já nezadávám. Teď ty zadáváš. Já? Jo, ty. Tady Láďa ještě neudělal to druhý. Tohle. Počkej, tohle jsi udělal. No, to jsi udělal, viď? Ale neudělal tohle. Jsem ještě neudělal. Tohle. Ještě máme udělat, tak počkej. A ten Pavel už to udělal. Tak, a co ještě? Já to neudělal, koukej, já udělal to. Já... Bacha. Jo? Já udělal tohle. Ale ty jsi ukazoval tohle. Tak můžu už zadávat? No, tak teď jsi to udělal. Teď jsi to Můžu udělal. zadávat? Můžu, ne, ty no. Jo, Láďa. Dělej. Parkour. Podzadávám, jo? Jo, jsi se zbláznil. Dan, tak, ten to možná neustojí, hele. Dane, aby se nezabil, nechceš mít radši to háčko? Tam mám háčku. Teda Ne, a jo, hej. Co je Teď já. co je to těžko na tenhle, tak to Hej, hoďte, to bude teda. Ale to ještě vymyslíme. To pak vystříhneme a víc. No kamu fakt. dobrý, Zadáváš. Pavle. zadává. Já. Pavel. OK. Natáčej. Počkat. Já ho vytáhl strach. Počkej, já to jo. Korka, jo? No, tak to jsem si nevysekal taky. Natáčel jsi to? Jo? Ne, ale já se nechci rozsíkat. OK, jak se nerozsekl. Ty vole. Tak dělej. Já už to dám. Dělej. No, teď vy, já. Tady to vůbec není parkour, jo, ale fake. Guess I had to go to that place to get to this one. Ale dobrý. Teď kdo zadává? Dámek. Ty zadáváš. Teď jsem zadával já, ne snad. Jo, no. Teď ty. Tak držíš. To vám zadám. A teď já. Já jsem tě nenatáčel. Znova. Já se srandu. OK? To je primitivní. Tak dělej. No. Jo, jsi tam primitivní. Počkej, mu to udělat tady to pálí. Čtyři. Dobrý. Čekej, teď ty. Já Zadáváš. se dávám. OK, tak už jsou Dělej. tady, no. Hej, tak to ne, bracho, já neumím stojku. No, dělej. Hej, já neumím stojku, ty vole. Můžu aspoň na pár sekund? Au. Hej, můžu aspoň na pár sekund? dělal jsem to. Jo, dobrý. Hej, můžu aspoň Já na jsem pár nějak přetočil. No, Na pár sekund? jo, Dan to neumí moc. Dobrý, ty pičo. S prominutím. Čekaj, Fakt sorry čekaj, lidi. musím se kouknout ještě. Musím to ještě zkusit, je to baví. Fakt sorry lidi, ale jako... tohle Tak fakt- se zdá, že to asi umím nejlíp. Já to umím nejdíl, ha. Hej, kluci, Já nejdem to taky to dokážu nejdíl. Hej, kluci, nejdem ještě tam k tomu, aby na ty kameny, tam se taky docela dobře skákalo. OK, Okej, pojďte. Pojď, takže to střídává! Lidi, tak asi končíme, predám mám vybitou baterku. Takže, teďka je trest pro Dana. Teďka musíme vymyslet, že to střídí. Lidi, trest pro Dana, pro Dogiho, že se skutálí po mokrý trávě, pak na něj ještě naházíme tady trávu. Takže, pojď. 3, Počkej, ale bacha. 2, 1, dělej, jeď. Ne, pákaš. Pojď a na ksik mu to nahází, Láďo, pojď. A dopustí si to.
Takže lidi, dáme na ukončit to. Pojď na zem to dokončí ještě. Já už Pojď, nemůžu. spadni na zem a dokončí to. No a dokončí to. Tak čau lidi, pojď sem. Čau. Pojď Láďo, ještě mi to. Čau.